shake down byl jenom na rozehřátí, tam nikdy netlačím na půl, takže tam je spokojenost. Povolil jsem známý přítelkyni, takže jsem rád, že je taková možnost. A prosím tě, po kolikátý jsi tady? Baromku jedu celkově po páté a teď jdu po druhé s R5. Vlastně předloni jsem měl poprvé, to bylo tak narychlo domluvený, že jsem byl jako záskok za Věroše, ale to bylo v plánu že od začátku roku, takže po druhé. No a Věroště na tuto sezonu dal trošku novější auto, tak už jsi se na to zvyk, už je to cajk, tak jako to bylo předtím, loni? Jo, oni ty auta jsou jakoby podobný, ale já rád vzpomínám furt na tu starou. No a Michale, prosím tě, samozřejmě víme, že autíčka jsou tak trošičku jako v oprachách a prosím tě, jak ty to máš, kdo jako tě vlastně to umožnil, abys tady byl? Tak už náš dlouholetý sponzor je Milan Korčák z firmy Futures, za což mu hodně děkujeme, protože už s náma je, si dobře počítám, už 11. sezónu, takže má velkou výdrž a trpělivost s námi, za což jsme rádi. A prosím tě, on se hodně angažuje do toho motorsportu. Bude letos v Olomouci zase jako on hlavní generální sponzor? Určitě zase bude generální sponzor, takže se pojede Futures Produkt Rally Morava a určitě bychom chtěli pozvat všechny diváky a soutěžící, aby se této soutěže zúčastnili. Psaný to máš, kde by si viděl, jako, že bude asi největší jako háček? Já myslím, že Bunč. Za mě to je asi nejtěžší rychlostní zkouška tady. Jsou tam nějaké nové úseky, něco jsme jeli třeba i obráceně, ale ten Bunč za mě asi tam se bude lámat chleba. Určitě tam bude vlhko pořád, protože i při těch seznamovacích jízdách jsme tam pořád nějakou vlhkost zaznamenali. Samozřejmě nějaké nečistoty bude vytáháno určitě, takže tam je potřeba si to opravdu pohlídat, že tam, když jednou spadneš, tak už prostě tě z té škarpy nikdo nedostane. Tam je to úzky na jedno auto všechno. A prosím tě, máš někde rozpis, kde jsi vytáhl ten starý, nebo vždycky to prostě píšeš na novo? No, přiznám se, Březovou, ta polookruhová rychlostní zkouška, tu si myslím, že známe skoro nazpaměť, takže to jsem vytáhl starý rozpis. Nějaké drobnosti tam byly, myslím, že ubil jeden retardér a pak nějaká zatáčka, něco tam, nějakou betonovou záležitost dali do té stopy, takže z dvojky jsme udělali čtverku, ale jinak jsem to prostě víceméně oprášil starou záležitost, starý itinerář nebo starý rozpis a jedeme podle toho. Ať jste v neděli spokojení, protože v tom případě budu i já. Já děkuju a samozřejmě naším cílem je dojet, je to hrozně těžká soutěž, je tady spousta pastí, záludností a musí člověk u toho trošku přemýšlet a jet hlavou, drahý auto, nepojištěný, takže budeme se snažit to dotáhnout hlavně do cíle a v pořádku, aby jsme byli. Levá 8 ne, levá 8 ne, 40, levá 7 ne, 50, levá 2, 50, brzda pravá 5 ne, do pravé 3 horizont klouže, 200 vidíš, 3 horizont klouže, 200 vidíš a je tam levá 2, 3 horizont, bacha na to, je to tady mokrý všechno. 50, horizont, levá 2 plus a 50 brzda, levá 3 plus, byl tam bordel. Do pravé 2, brzda horizont levá 2 a 20, brzda levá 4, štěrk zúží, ne, do pravé 6, kámen. Taky ne. Do levé 2 plus ne, do levé 3 plus ne a do pravé 3 plus. Horizont pravá 3, 4 ne, 3, 4 ne, do levé 3 ne, 50. Horizont levá 2, horizont skočí 50, levá 2, 80, pravá 2, horizont středem, skočí do levé 2, horizont a do pravé 4, do pravé 4, 100, brzda pravá 8, pravá 8, do levé 3 plus, do pravé 2 a do pravé 3 plus, 100,